Dáro, zavolej si, když tak toho. Barinku, Báru. Když budou dvě, bude to vypadat líp. Co to je? No. No jo. No jo. Dobrá. Protože je to taková spící královna. Zvuk tam dáma nebudeš, viď? Ne. Že bude říkat spící královna. Bože, to je zima práce. Teď to zase za mnou. Jsi ještě hloup. Kurva, dítry. Jsi ještě majnký. Ano, teď má nohu. Výborně. Vždycky. Teď to nevypadá zle. Já se vždycky zapomenu, blbou. Ještě malý. Já tě musím držet. To bude určitě holka.